No tak jenom jsme si to, na večeři jsme si připili šampaňským a v autobuse jsme si trošku zaspívali, ale vlastně my jsme jeli na noc a byli jsme docela unavení, takže pak jsme zalehli. No. Tak určitě důležité bylo, že jsme zvládli začátek zápasu, kdy vlastně jsme na půlky vlítli. My jsme od nich čekali vlastně nápor, ale ten v podstatě vůbec nepřišel. A dobře jsme se vlastně na ně připravili, vlastně už jsme je znali z toho domácího zápasu, takže jsme to ještě víc analyzovali a vymysleli jsme nový taktické věci a docela nám to vycházelo. No. No, tak ani nevím, v jaký minutě byla ta sedmička, ale byla nějak hned na začátku, nějaký sedmý minutě nebo osmý. No a vlastně šla na to ta hráčka, co nedala ty tři sedmičky doma. A trefila mi to na hlavu teda, no. Ale tak já jsem se trošku hlá, ale tak nepatrně docela, no. Tak nevím, jestli to bylo. Ale tak ona se mi pak omlouvala dvakrát, takže věřím, že to nebylo schválně a že se to stane, prostě to ulítlo. No, mě vlastně se spustila krev z nosu, takže jsem vlastně musela jí střídat, tam na mě řvali ty rozhodčí, že musím jít střídat, takže jsem šla střídat a nastoupila Evča a fakt si ten zápas povedl, což je dobře. Pak jí to vyšlo a chytala dobře.